Další bod jednání, to je informace o činnosti obecního úřadu. Tak já jenom přejdu na bod číslo 3. Informace o činnosti obecního úřadu. Takže v průběhu mezidobí mezi těmito zastupitelství se uskutečnilo několik jednání rady obce. Bylo to rady jednání číslo 5/2017 z 27. února. Rada obce schvaluje udělení plné moci magistře Jitce Nedvídkové, advokátce ve věci zastupování obce se styl projekt Duhonská. Jedná se o ukončení příkazní smlouvy, kterou zastupitelstvo, nebo vlastně na zastupitelstvu to i schválili. Takže paní Nedvídková byla s ní uzavřena, dá se říci, smlouva, která trvala asi měsíc a v současné době už je vypovězena ze zdravotních a rodinných důvodů paní Nedvídkové. Takže to je jenom taková informace pro vás. A v současné době jsme našli nové právní zastupování a je to pan magistr Mach z Přerova, kdy jsme to pojednávali na radě obce. Takže to je jenom tady tato informace. Rada obce Kostelec u Holešova schvaluje zahájit správní řízení ve věci skácení předmětných stromů v blízkosti budovy základní školy. Byli informováni také spolek Aktivní Kostelec, který je zaregistrovaný v rámci, dá se říci, určitých aktivit ochrany přírody a prostředí krajiny. Takže jsme je informovali a schůzka bude na místě samém 2. května v 9 hodin ráno, mám takový pocit. Dále rada obce schvaluje objednat zhotovení nové vlajky obce o rozměrech 100x150 cm. Jedná se o vlajku slavnostní. My tady máme vlajku obce, která je, dá se říci, šitá. Prostě z určitého materiálu a nabízí se a vím, že když se setkáváme třeba s, já nevím, jsou dožínky mikroregionu Holešovsko nebo podobně, že ty obce mají, bych řekl, pěknější, slavnostnější vlajky, takže snahou je nechat tuto vlajku udělat. Dále usnesení, takže usnesení zasedání rady obce číslo 7 z 20. Jo, já to můžu posunout. Jo, to jsou informace z 27.3.2017. Tak zase vybírám jenom. Rada obce se zabývala a schvalovala zhotovitele na 5 zakázek. V kompetenci rady je do 200 000 bez DPH, takže schválila zhotovení opony a horizontu v Sokolovně. Na této akci se pracuje a nová opona, už je tam nové uchycení a tak dále, bude hotová do 10. května. Dále jsme schválili vydláždění vjezdu do garáže Sušený, vydláždění vjezdu do garáže u školní kuchyně, rekonstrukci příjezdové cesty k mateřské školce, již za přepracována a zhotovení projektové dokumentace na novostavbu šaten u fotbalového hřiště. Takže schválili jsme určité, dá se říci, zakázky, které jsou v kompetenci rady. Dále proběhla rada obce číslo 8 z 12.4. A tady bych vypíchl bod zadání vypracování projektové dokumentace pro stavební povolení a
pardon, pro stavební povolení na akci rekonstrukce dům seniorů Kostelec u Holešova firma BM Baumas Kroměříž. Ten dům seniorů skutečně si bude žádat určité rekonstrukční zásahy a akce, a abychom viděli přesně, co je potřebné, kolik to asi bude stát a jaké jsou možnosti řešení, a také svým způsobem být určitým způsobem připraveni na tyto akce, takže jsme nechali nebo necháváme zpracovat tady tento dokument. Samozřejmě, že jsem nečetl úplně všechno, pokud byste to měli k dispozici, jaksi prohlédnutí, nastudování, jsou to zápisy rady obce, pokud se chcete na něco zeptat, tak se ptejte. Já jestli můžu začít, já bych se chtěl zeptat, jak to bylo s tou paní magistrou Radítkovou? Protože teda mě se přiznám, že vyrazilo včera dech, když jsem od vás konečně po 5 týdnech dostal veškerou komunikaci navazující na plnou moc, že nám paní magistra Nedvídková 3. dubna vypověděla tu plnou moc. A mě překvapuje, že v zápise rady o tom v podstatě není ani čárka, protože nejspíš jste to možná projednávali teďka v pondělí. Ale přijde mi, že od 3. dubna, když se 3 týdny o tom na radě nejedná, že to asi není dobře. Protože vzhledem k těm ostrým dokumentům z jedné a z druhé strany, kdy možná to všichni ještě nevíte, ale protistrana paní Prošková, respektive paní advokát, ve finále po obci chce 108 000 Kč, všichni ne, bez DPH. Otázka, jestli prostě na to má právo, to nechne stranou, ale je to jako poměrně ostré a já bych osobně byl velmi ostražitý v takové právní bitvě, kterou oni tam spolu vedou ty advokáti. Takže jak teda jste teda k tomu stavěla, proč nějakým způsobem nereagovala, nebo... Pane Žurku, za prvé, říkáte konečně po 5 týdnech, promiňte, někdy se stane, a skutečně ta komunikace je, že vy si o něco požádáte, a já jsem to asi špatně pochopil, že jsem vám to neposlal, to, co jste chtěl. Vy jste chtěl plnou moc a já jsem teďka z toho, co vy jste psal, špatně pochopil, co vám mám všechno dál poslat. Já jsem napsal jasnou větu veškeré. Já bych neskočil do řeči, já jsem vám taky neskákal do řeči. Prostě jsem to špatně pochopil. Dobře. Poslali jsme vám všechno, co jste potřebovali, neměl jsem s tím problém. Snadnější by bylo, kdybyste zvedl telefon a zavolal: pane starosto, prosím, potřebuju to, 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 to a to, já vám řeknu, moment, můžete mi to ještě vysvětlit, tak to vysvětlíte. Tudíž není z mé strany snaha, abych vám to neposlal. Věřte tomu, že ne, když jsem vám to za 14 dnů poslal, bylo to na základě nějakého odvolání, protože skutečně jsem to špatně pochopil. Asi. Když to tak řeknu. Vy jste něco chtěl, já jsem vám to neposlal. Čas běží a my v té věci konáme. Paní Nedvídková, asi na to má každý člověk právo, že z rodinných, osobních a zdravotních důvodů řekne končím. No, radost jsem z toho neměl. Na druhou stranu okamžitě jsem jednal. My máme pojištění DAS při pojištění obce, tak jsem to řešil s tou DASkou, kterou mi řekli, že se to určitě se to na tyto smlouvy nevztahuje nebo na tohoto typu, ale přece jenom pan Juřica, který zastupuje DASku, mě vyjednal, že jeden právní úkon máme zdarma u toho pana Macha v Přerově. Situace je taková, že se poneděli ve středu ve 14 hodin setkáme v kanceláři pana magistra Macha, advokáta u něho v kanceláři s PIL projektem Přerov, s jejich právním zástupce a obec Kostelec u Holešova a náš právní zástupce. Já jsem panu Machovi dal veškeré podklady, korespondenci a tak dále. No a nebudu předjímat, jak se to bude dál vyvíjet. Můžu na to reagovat?
Já jsem se ptal, proč o tom nejednala rada. Já jsem se neptal, jak se to dál vyvíjí. Děkuji, že jste mi to řekl, ale překvapuje mě, že tak důležitou věc, že nás obec jako někdy zastupuje advokát a 3. dubna nám vypoví plnou moc, takže o tom není ani čárka v zasedání rady. Pane Žulku, je v pondělní radě, která není navýšena na tomto... To je to, co jsem teďka řekl před chvílí, jako jo? Je možné, že to je v té je to pondělní radě. Je to v té pondělní. Ale přece jenom prostě pořád je to, já nevím, 12 dní od té doby, co ta plná moc byla odpověděná. Já bych očekával, že asi vás paní magistra informovala osobně, protože je tam napsané po vzájemné dohodě, to znamená, není to jednostranné vypovězení smlouvy, museli jste spolu o tom komunikovat. Určitě, samozřejmě. A potom mě teda opravdu není zřejmé, proč o tom v zápise není zmínka. Myslím si, že by si to všichni zasloužili, aby ta zmínka tam byla, protože to je, sami dobře víme, jak se to dlouho táhne a jak se Skill Project brání poměrně velmi tvrdě se brání. Takže jsem se jenom zeptal, proč to v té radě není, myslím si, že by to tam mělo být. Je to... Na margo mé žádosti podle 106, že jste nerozuměl, co chci, jistě sám dobře víte ze zákona 106, i vám to připomíná krajský úřad, když toto řeší. Když vy nerozumíte mé žádosti, máte právo do 7 dnů od mé žádosti požádat o upřesnění mého dotazu. Jsme lidé, nemusíte pochopit jednoduchou větu, že všechny navazující dokumenty mohou moct. Nemusíte tomu rozumět, mohl jsem to napsat nesrozumitelně a máte právo se do 7 dnů zeptat. To jste neudělal, takže já jsem musel napsat odvolání na vaše rozhodnutí, protože jste poslal rozhodnutí. Prostě ten procesní obchod je jasný. Já jenom vám chci říct jednu věc, že jste zastupitel, kdybyste kontaktoval přímo, bylo by to snažší. Tak já už jsem to několikrát řekl a znovu to zopakuji. Já ty dokumenty chci dokladovatelným způsobem od obce získat. Já na ně potřebuju potvrzení tím mailem, že jsem je obdržel v této formě a že jsem si tam například, minulo mi paní Pospíšiliková říkala, že si to můžu přijít nakopírovat, že jsem si nekopíroval něco jiného, neúplného. Prostě já je chci od obce v dokladovatelné formě. Na to mám právo, to jistě pochopíte a nic jiného, nic víc, nic mít nechci. A nehledně na druhou věc, vy naopak byste měl být velmi rádi, že mě ty dokumenty poskytujete dokladovatelným způsobem. Není nic horšího, než když někdo přijde a ústně vy mu ten dokument předáte a nemáte doklad o tom, že jste ten dokument tomu člověkovi dali. Na to se ve všech výkladech 106 upozorňuje, že třeba si na to dát pozor. Dobře, takže kdybyste měli být spokojení, že to žádá tímto způsobem, ekonomicky jednoduchým, že si to neposíláme poštou za 39 korun, že to takhle jde co nejjednodušeji. Ano, když tomu nerozumím, nebo když jsem to pochopil tak, jak jsem to pochopil, dal jsem odmítnutí nebo částečné odmítnutí, vy jste si dal odvolání, my vám na to odvolání samozřejmě jsme zareagovali a požadované materiály jsme poslali a běží to přesně dle dikce zákona, není problém. Akorát, že vy říkáte, že jste to dostal po, já nevím, kolika týdnech, ale dostal jste to a naše snaha nebyla to nějakým způsobem. Pokud říkáte tady, že paní Nedvídková, takže víte, ono, že to trvalo 12 dní, my máme jako mezidobí mezi dvěma radami 14 dnů, držíme to stabilně a pravidelně se scházíme, jenomže to bylo v pondělí, tento zápis ještě není vyvěšený, není oficiální, definitivní, on svým způsobem je, ale ještě nebyl zveřejněný, proto není ani uvedený v dnešním, protože já jsem vám posílal materiály ještě před radou, takže už se to tam neobjevilo v dnešním zápise. A tady jenom bych vám chtěl říci, že v bodě číslo 3 dohoda o ukončení právního zastupování, je to tady popsáno, je to v usnesení, samozřejmě je udělení plné moci magistru Zdeňkovi Machovi a tak dále, takže my v té věci konáme, jsme
maximálně, jak by se dalo říci, také obezřetní a snažíme se to, abychom to měli ošetřený po té právní stránce a aby to prostě jsme něco nepocenili. Takže říkám vám, že pondělí ve středu bude k tomuto schůzka a právní zastoupení máme. To je v pořádku, jenom prostě ty datumy nesouhlasí. Od 3. to vypověděla, abyste 12. měli radu. To znamená, 9 dní po vypovězení smlouvy byla rada a já jsem se domníval, že na té nejbližší radě po 9 dnech, co byla vypovězeno plná moc paní Nevítkové, že bude o tom aspoň čárka v zápisu rady. A teď, když se dívám na to, tak tam jsou čistě formalizmy schvalovací, že se prostě vypověděla plná moc a podepisuje se s jiným právníkem nová plná moc. Ale těch 7 dopisů, co si ty dva advokáti vyměnili, o tom zase v zápisu rady není ani čárka, abych předpokládal, že o tom aspoň rada bude nějakým způsobem diskutovat a řekne, jestli se mi to líbí, nelíbí, směřovat to tam nebo onam. Mně přijde, že ten právní vývoj té kauzy je mimo prostě kontrolu obce. Že si to ty právníci mezi sebou povídají a že rada o tom nic neví. Přesvědčte mě, že to tak není. Pane Žurku, pokud nedáte právníkovi podklady, které jsou tady na obci, tak ten právník si je nevycucá z prstu, že by si řekl, tož nic, no, něco tomu právníkovi ze styl projektu napíšu, nějakou slohovou práci. Požadují po mně podkladové materiály, vyjadřujeme se k tomu, ale to nemusí být, jako připravujeme materiály, takže neříkejte, že... A proč to není v zápise rady? No takhle, jestli můžu, já myslím, že tady zbytečně plánou vášně. Ale neplánou vášně, že? Petr se ptal, jestli je nějaký důvod, proč o tom nejednala rada nejbližší, jo, jestli jste to na jedné radě neřešili, jo, protože v zápise to není. Řekne starosta, je to jedna, jenom co furt chcete, jako, co furt tady řešíte. Tady jsou jeden, řešit, dva, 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 my jsme navrhli, že jim zaplatíme 20 tisíc a oni chtějí 108 tisíc bez DPHčka. To si myslím, že dost zásadní rozdíl. Je to řešení, starosta, že to je řešení. Tím, jestli to je řešení, tak o tom má být zápis. Jestli není zápis, tak to asi řešení není zcela. Jo? Buď se o tom jedná, a pak se o tom Ne, tak pane Duhavo, já vám řeknu tak, o tom se jedná, ale svým způsobem pan Žurek je informovaný, protože on si zažádal podle zákona 106. Právní strany si vyměnili 2 dopisy možná, nebo 2 nebo 3 dopisy si vyměnili vzájemně. A ono to nějakým způsobem někde směřuje. Směřuje to v současné době ke schůzce, kde obě strany styl projekt navrhuje z těch, jak říkal pan Žurek, 102 tisíc, že chtějí slevnit, nebo že se chtějí domluvit. A z naší strany jsme dali stanovisko, že zatím trváme, nebo zatím to tam není napsané jako zatím, že trváme na 20 tisících. Na radě se o této věci, a teď a já nevím, jestli mám mluvit já, protože tam byl Tomáš Marek, pan Rušikvas, paní Pospíšilíková, byl tam i Tomáš Hobil, a já bych to spíš, pokud vás to zajímá, ať se k tomu vyjádří oni, abyste si neřekli, že já tady něco si vymýšlím, nebo k té záležitosti něco skrývám, nebo něco. Jestli byli informovaní, měli možnost se na ty věci podívat, dokonce bych řekl, že jsem jim ty materiály i poslal. Já bych teda k tomu něco řekla. My jsme měli vlastně radu 15. čtvrtý ve středu výjimečně. 12. teda zápisu tady. 12. Dobře to vlastně. Jo, 12. čtvrtý. No to je. To je jedno. A jako ty materiály nebo ta korespondence vlastně mezi styl projektem, kde prostě žádá určitou částku zvýšenou za svoje služby, tak tu jsme, já teda jsem ji aspoň dostala do mailu, já teda vím, o co jde, nevím, jako celé členové rady, myslím si, že ano.
Vím, že to na té radě, kterou jsme měli, teda toho 12., tak pan starosta nás informoval o tom, že bude mít osobní jednání s paní magistrou Nedvídkovou, kde mu sdělí důvody, proč jako chce ukončit to právní zastupování obce. To jednání by si mělo následovat nějak potom. Jo, čili to byla jenom informace prostě na radě obce, kde vlastně jsme nevěděli, jaký bude další vývoj nebo jaké ty důvody jsou. Na dalším zasedání rady obce nás pan starosta informoval, že důvody se dozvěděl, že jsou čistě osobní a že už má zajištěné nového právníka, tak jak to tady jako napsal, s tím, že nás požádal, abychom vyjádřili své stanovisko k celému tomu, celé té kauze, jako jak vy říkáte. Takže já si myslím, že tím, že to nebylo třeba 12., že to proběhlo jenom slovně, takže se vůbec nic nepromeškalo, že jsme vůbec nic prostě nějak nezavinili žádnou škodu nebo nezpůsobili žádný. A teď vlastně v tom posledním zápise to máte uvedené. Takže už nevím, co jinak, co bych řekla. Nebylo to, nebyla to nějaká aktivita pana starosty, která by třeba byla dělána, aniž by o tom rada věděla. Já nevím, jestli ještě něco v tom. No, to určitě. Je ono, co bylo. Určitě. Tenhle ten bod se jmenuje informace o činnosti obecního úřadu. To znamená nejenom o jednání rady, ale i to, co obecní úřad dělá. A přijde mi absurdní tady to, co řekl pan Lobil, že jsem si požádal to dostat 106 ty informace v kauze Nedvídková, respektive Styl Project, dostal jsem je. Prosím pěkně, to tady byste nám měli přednést. A ne, že já všechno budu muset složitě nad tím přemýšlet a podle 106 si to vyžadovat, abych se dozvěděl, co rada dělá. Tohle je na tom špatně. Prostě za první měli byste to jako rada projednávat, protože rada je ten orgán. Ale vy to žádáte jako občan. Tady tyto informace. Prosím pěkně, nemenuje se ten bod informace o činnosti obecního úřadu? 5 týdnů paní magistra Medvídková si dopisovala s druhou stranou, vyměnili si 7 mailů, poměrně ostrých. V zápise není o tom ani čárka. Když se vás zeptám, tak jako vy řeknete, to jeden dokument jsem dostal do mailu, to znamená, je evidentní, že jste asi o tom nejednali, nebo já nevím, co jste tam dělali. A tady o tom neřeknete, ve zprávě o činnosti obecního úřadu o tom neřeknete nic, pokud se nezeptám. Já si myslím, že to je špatný. Vy byste měli proaktivně říct, co se děje s touhle kauzou, protože víme, jak ta kauza je horká. A ne, že budete čekat a že člověk si podle 106 požádá a pak to tady otevře ten problém. To si myslím, že je špatně. Já bych vám řekla k tomu jenom tolik, že v podstatě z hlediska toho jádra věci, té kauzy jako takové, jak vy to tomu říkáte, tak v podstatě ta situace je teďka taková nějaká nerozhodná. Jo? Ne. Ta skutečnost, že my jsme na minulém zastupitelstvu si tady odsouhlasili, že by se mělo z projektu za jejich práci zaplatit 20 tisíc, aby to vypadalo jako, nebo aby bylo přistoupeno k nějaké dohodě, ta byla jasná. To, že chtějí prostě, že se s tím nespokojí, že chtějí 100 tisíc, a my jim je nebudeme chtít dát a nechceme jim je dát. To je taky jasné, čili to spěje k nějakému soudnímu sporu, ale ani to není jasné, jestli to tak dopadne, protože celá tady ta schůzka mezi právníkem, který zastupuje obec, a právníky, kteří budou zastupovat Styl Projekt, tak pravděpodobně tam bude snaha o nějaké mimosoudní vyrovnání. Jo? Čili v podstatě zatím to není nějaké horké nebo katastrofické, jak by se to tady snažíte teda postavit. Jo, tady šlo o to, že v informacích o činnosti obecního úřadu se řeší, že se zahajuje řízení o odstranění nějakého přestavěného stromu vedle školky, což
dejme tomu, já vím, že třeba pro paní ředitelku je to poměrně důležité přezodpovídat za děti. Vedle školy. Základní školy. Vedle školy, ale proto se omlouvám, nebo vedle školy. Tak aby paní ředitelka se necítila to. Omlouvám se, bude to třeba důležité pro děka, protože odpovídá z dětská, ale je to celku marginální záležitost, protože jde o jeden strom, který je po kostelci Mraky. A pokud je o tady tu věc, tak třeba vy jako radní ty informace máte. K tomu, co třeba já jako zastupitel nebo jako občan, to máte úplně jedno, z které se na to podíváte, tak v podstatě informace nemám žádnou. Jediná, která byla, že Petr říká ty posluchy. Právnička nám vypověděla právní zastoupení. A to byla poslední informace, která je. Takže pak člověk přemýšlí, co se děje. Jo, je úplně jedno proč, jo, ale pravdu má Petr v tom, že pokud třeba na začátku zastupitelstva je tady nějaký report z činnosti rady obce a obecně úřadu, tak by tam měly být ty důležité věci. To znamená, ano, odstoupila nám právnička v rodině zdravotní, to je jedno, řešili jsme to, máme nového právníka, schůzka bude po neděli. To teďka přece starosta čekl. To tady zaznělo. Ano, ale to zaznělo až na základě. To zaznělo, když pan starosta hned na počátku. A bylo to spíše Vikova, nezapomeňte, dejte, že je tady ta kamera, přehrající ten záznam, jo. Ano, já jsem si to zapsala jako první bod. Já bych vám chtěl říct jednu věc, aby jsme tady u toho nestanuli a nechytali se nějakou za slovo. Podívejte, já jsem tady přečetl informaci o činnosti obecního úřadu. Možná jsem to přečetl tak, jak jsem to cítil. A samozřejmě, že jsem vám dal prostor a čas k tomu, abyste se dotázali, co vás zajímá. Pan Žurek tak učinil a já jsem se mu snažil odpovědět. Pane Žurku, byla vám ta odpověď už teď, jak jsem vám ji dal, nebo jak se tady ta diskuze vyvinula, jako dostačující k tomuto, zatím k té záležitosti, která je paní Nedvídková, plná moc, právní zastoupení ve vztahu ke styl projektu. Řekněme si to otevřeně, aby já to se zakončím jednou větou. Možná těžko se dělá nějaký prognózy, jak to dopadne, co to bude, a abychom kolem toho mluvili. Víte, mě aj třeba jako pan Žurek si požádá podle zákona 106 a navěsí to na ty svoje stránky obce. A jsou určité věci, které jsou v jednání, projednávají se a já si nemyslím, že je to zrovna šťastné. Ale to já akorát tak říkám, protože proč dávat dopředu nějakých spoustu informací ven, aby ta protistrana třeba si něco mohla nastudovat, říct a potom nám třeba ještě vyhrožovat, že jsme poskytli informace, které jsme neměli a podobně. Je to takový jako složitější. Určitě vás budeme informovat, nezatajujeme věci a jakmile budu vědět, já nevím, informací ze schůzky, která proběhne ve středu v Přerově u našeho právníka na nejbližší radě obce, seznámím radní a objeví se to v zápisu rady. Já bych jenom, abych vám uživila paměť, jo? Pan starosta přečetl, že na radě obce 27.2. jsme schválili udělení plné moci magistřice Nedvídkové a poté pokračoval, že dnes už to neplatí, protože paní magistra nám smlouvu vypověděla z důvodu a že je uzavřena nová smlouva s magistrem Machem. Jo? To si klidně můžete na ten zápis, záznam svůj podívat. A tak to, jak vám to říkám, tak to tady zaznělo informací. Je to možné, možná, že je to jsem to člověk se přepracoval. Není problém, jo, jako jde furt o to, že některé informace prostě nechceme. Tak jo, chcete další. Možná, že mě to i začali učinit široká věc, to nic by bylo lepší, čímu dělat věci. Chcete dál ještě? Já to zhrnu jednou větou, prostě uvítal bych, aby takovéhle důležité věci se projednala rada obce, a pokud je projedná, aby to bylo v zápise.
A když na zastupitelstvu děláte zprávu o činnosti obecního úřadu, tak aby takovéto věci vy proaktivně jste sám napřed řekl, abych já po skončení vašeho projevu nemusel se k tomu vrátit a říct, že těch dokumentů je výrazně víc, než jenom vypovězení plné moci. Tak to je a tak o to žádám, protože prostě my jako zastupitelé chceme být informováni, co se na obecním úřadě děje. Pane Žurku, já si myslím, že jste informován, zápisy rady obce a zápisy zastupitelstva obce jsou zpracovávány, řekl bych, docela obšírně a podrobně a pečlivě. A každý občan, nejenom vy, máte možnost těmto věcem se dopátrat, a pokud požadujete další informace, tak je žádáte dle zákona 106. A jinak na zastupitelstvu, tak jak jste se dnes dotázal, to je správně a je na nás, abychom vám taky na vaše dotazy všechny, pokud to známe, odpověď, abychom vám odpověděli. Tak, dál, ještě k tomuto bodu někdo něco potřebuje? Tak, pokud tomu tak není, tak já jenom bych chtěl upozornit, že tady máme to, co pan Žurek žádal, jako v tom bodu, není to problém, takže máme jaksi návrh na usnesení k bodu číslo 3 a já bych požádal členy návrhové komise, aby přečetli návrh na usnesení. Zastupitelstvo obce Kostelců Holešová bere na vědomí informace o činnosti obecního úřadu v období od 28. února 2017 do 26. dubna 2017. Tak, kdo souhlasíte s tímto návrhem, zvedněte ruku. Takže všichni, děkuji.